Ty to hodně řešíš, jak vypadáš, je to tvoje práce, nebo to tak jako, že trošku flákáš přece jenom, jak už třeba jsi možná unavený tím vším? Tak já to řeším pořád, jak vypadám. Ne, že bych trávil v koupelně třeba 2 hodiny, to zase ne. Ale řeším to určitě. Ke kadeřníkovi moc nechodím, což bych měl napravit trošku, protože mi se líbí ta péče, jak se tam o tobě starají. Ale řeším určitě, jak se člověk oblíká, i to, jak vypadá, protože kamkoliv přijdeš, tak já se hrozně rád líbím a jsem rád středem pozornosti, takže je to důležitý. Ty říkáš, že nechodíš ke kadeřníkovi, tak to se teda jako stříháš sám, prosím, nebo jak to probíhá? Nikomu to neříkej, ale já se stříhám sám. Jako vážně? Jako vážně. Já si na to vždycky vezmu tak tu hodinu čas, jo, a udělám si to tak prostě, jak to chci, přesně podle sebe. A zatím mě troufnul jenom jeden kadeřník, který mě stříhal, jsem byl natáčet v Budapešti, a to byl kadeřník, který stříhal normálně na Fashion Weeku v Londýně a v New Yorku. A to, u toho musím říct, jako, že se mu to hrozně povedlo. Ten byl jako lepší, jo. Jenže k tomu se nedostanu jen tak, že jo, to je těžké. Jak se stříháš jako ze zadu, to já fakt tomu pořád jako nějak nedokážu uvěřit. A já tam taky jako píkle, že vidím i dozadu, a jako můžeš použít tak nějak jako, víš, takový tak klasický starý koupelnový zrcadla, že jo, jak se jakoby otvírají. Tak on jako když... No. Tak on jakoby vidíš i dozadu trošku. A já to mám takový relax, jo. Já se vždycky stoupnu s těma nůžkama, stříhám se. Mám to jako relax. Jako pak je to hrozně baví.